ready? Jo, dost. Když zjistíme, že se to nezaplatí. Tak si dneska jdeme vyzvednout novou techniku natáčení. Vybíral jsem to tak zhruba 5 měsíců a další 3 měsíce jsem se odhodlával k tomu tohle dělat. Fox, I ain't got none. Don't care which means I lost them. Genie's out of the bottle when I ain't going back, so now I'm a problem. They can't land, I'm a pro or column. Living kitty taking lives, I'm taking souls. Takže vyrážíme, a jsme tam zhruba tak za hoďku a bereme techniku, pak mám ještě jednu schůzku. Dorazili jsme a teď nám řeknou, že technika není skladná a pojedeme to znovu. Ale pravda je, jsem si kupoval ten notebook, kupoval jsem si mobil, že jo, či nevidím, jako znám to teď, mobil a z ničeho nic se neměl radost, že si říkáš, jo, tak dobrý, tak vlastně koupíš notebook, to je to samé, co jsi měl předtím a kupuješ si ten, že jo, a kupuješ si mobil a to je taky prostě furt mobil, víš to. A teď to je první věc, ze kterého mám jako reálně radost. Ještě asi, to budeš i druhý dveře, viď? Já fakt nevím. Pojď si proto. Jsi proto. Jsi ready? Já ready jsem. Spíš ty? Jo, jasně, dávajte to sem. Takže tady máme Normální běžný. Jo. Jo. Teď si dám asi kam všechno. super. Co máme? To vaše. Když zjistíme, že se to nezaplatí. A jedem domů. A jedem domů bez tak, nevím, podle mě toho máš málo. Co, Páťo? Máš toho málo, podle mě. Je to hodně, viď? Toho dost, no, ty vole. To je dobrý. Panečku. Papírový, tak se zrovna mám ti taky něco vzít? No nic. Podle mě tady to bude fakt v bezpečí v tom kufru. Já mám pocit, že si ti to nevejde do kufru, brácho. Víš, je to moc, není se to dozvíme, hele, ale máme všechno. Jako mám to ještě kontrolovat, asi už nemusíme. No, podle mě si... Reálně jsem musel udělat nákup za 170 000, abych dostal přívěšek. A to se vyplatí. To se vyplatí, horsté. No, takže máme přívěšek, máme techniku. Teď jdeme techniku odvízt na byt, protože ji nechci nechávat v autě, jsem na tohle trošku skeptický. No a pak jdeme na další schůzku a tak a pak. Hele, reálně jsem tu techniku vybíral od září. Září, říjen, listopad, prosinec, leden. Půl roku jsem čekal na tenhle moment, abych si to mohl koupit. Jako je to skvělý pocit, že tam za sebou, že snad zítra nebudu vymýšlet blbosti a kupovat si novou techniku, se to vydrží aspoň ty vole na rok. To máš docela malý. Ahoj Jindro, zdravím tě. Ahoj. Prosím tebe, já už se blížím na místo, já tam budu za nějakých 20 minut. Zkusím tam někam dám a zavolám, až tam budu. Ráda, díky. Super, dobrý, tak zatím jít, ahoj. Jedeme teď na další zkusku, kde vlastně se bude řešit projekt natáčení koncertu. Takže budeme řešit různé technické věci, jakou techniku zvolit, jaká je představa klienta a co vlastně od toho očekává. Tak se tam jdeme radši podívat, je ještě čas, je to nějako až za 4 měsíce, ale je lepší tyhle věci řešit vždycky čas, aby člověk byl na to připravený a včas, když tak zvolil tu správnou cestu, která bude tenhle nejlepší moment, ta nejvhodnější. Takže se jdeme podívat za klientama a tak no, furt je krásně, sluníčko svítí, jak se říká, je důležitý je slunce v duši. Máš třeba teda nějakou, když tak vizuální představu, nějaký koncept? Trošičku asi budu mít, jakože že dám, zkusím i najít nějaký referenční teoretický videa, jestli by to pomohlo. Pravdě je to jenom jako moje první zkušenost s tím, jak dělat prostě reklamu na sebe, jo, takže těžko říct. Jsem to zaplatil a právě jedu si pro chleba, pro máslo a pro vodu, nazbylej. Protože na nic jiného těch chvíli nebude. Ano, teď, takže momentálně jsem zbankrotoval. Ale máš cool vybavení. Ano, ale mám techniku, můžu se u toho točit, jak budu jíst chleba. Jedeš a někdo zavolá a dopadne ti další šéf. Takže to je tak, že prostě jsou dny a dny, kdy nemá člověk neže co dělat, ale je toho míň. A pak jsou dny, kdy ti
v jeden den zavolají 3 lidi, že chtějí točit nějaký videa, nějaký videa do firem nebo nějaký proma a zase je práce dost, takže a to je přesně o tom, proč jsem si tu techniku kupoval, protože na tyhle ty menší projekty člověk tu techniku neměl a musel si půjčovat v Praze. Tím pádem musel do toho započítat nějaký rent techniky. Teď to je všechno moje, takže člověk se dokáže líp domluvit. Má to svý, nemusí se bát, že to je rozbitý, že jsou baterky vybitý, že světla nesvítěj. Takže jako jsem rád, akorát vyšlo vetkaný čas. A teď si jedem pro to bávo, v kolik, Páťo, nás čekají? Jo, ale za pár minut. Pro tu M3 jo, přesně. No ono asi, aby zase, když to bude vztahu, tak aby to už nebylo moc tolik jako na to. Aby přilezeš vlastně jenom na jeden stupeň. Jo, no, aby a dostaneš se. Představ, že to, když ten člověk vyleze, že jo, ještě přes ty lidi vlastně, že tam nebude žádný prostor, takže je čtvrt a máme všechno za sebou. Jeli jsme do Prahy, vyzvedli jsme techniku. Ještě jsme se nestihli najíst, ještě stihneme, viď? Mamla. Byli jsme na schůzce, se týče natáčení koncertu, řešení nějakého videoklipu a řešení další spolupráce, tak to je fajn. A jdeme se najíst, pak jdeme ještě na koncert a pak už teda dá domů a máme dnešní za sebou. Dneska byl den plný investic.